Víte, přijel jsem domů, unavený poměrně, aby se člověk dobře vyspal, tak že člověk se osprchuje samozřejmě, aby se všechno ten celý den šel pryč a tohleto. No a mně se vám podařilo taková, přišel jsem prostě do koupelny, no a tadyhle byla vana a před tou vanou, to máte taky doma, takový ty předložky, víš, aby si naťapala tu bosou nohou. No a já jsem, že jo, tady ta sprcha, tak jsem si to pustil a teď jsem se vám touhletou nohou jako šel do té vany, jo, a mě vám tato noha, mě vám jako ujela. A já jsem se dostal do provazu, jak Jean-Claude Van Damme. A teďka, jak to ujížděl, tak ono vám to začalo, jako to pnulo. Tady to byl španůk, to vám to bylo takový napnutý a jak jsem zabral, jo, tak ono mě to tady prasklo. Co? Co tam? No tady ta, no kůže? Taková ta hráz. Kůže? No kůže. No. A takhle to prasklo, no víte, jak mají chlapi na pitlíku to, ten šéf. No to, ten tam, šéf, jak máme. Tam jeden pan zazadu tak pokaže. A mě no, vám máme to, máme to. Že, mě vám to prdlo, teďka já zařval a přišla ta bývá přítelkyně a říká, co tady děláš? Říká, co tady dělám? No asi cvičím, nebo co? A teďka tak ty krve, já jsem si vzal ten ručník bílej, tak jsem si to přitisk, to za chvilku bylo jak paviání prdel, to bylo úplně červený. On se říkal, zavolej zrychle záchranku a dej mi něco na sebe. Ona mě dala to sako. Takže já měl sako paviána a polobotky a šel jsem dolů na sanitku. Teď mě dovezli na příjem a přišel doktor zezadu. Dobrý den, Ježíš, pane Zounare, co to máte? Ježíš, Polter, já vám to... Bože... Člověk na správném místě! Pane Zounare, vy jste úplně celý roztržený. Tak pojďte, vyskočte si, tak jsem si skočil na takovej stůl. Vyskočte, tak je hezký. Tak jsem si tak jako skočil a říkal, Ježišmarja, no já vám to štupnu, to budete jak prvorodička. Takže já jsem se ráno probudil, já to měl jak bowlingový koule, to hrálo barvama. A volal jsem Zdeně Sirotkový. A tak to si museli mít aj hrubší hlas potom zrazu. Ne. Volal jsem Zdeně Sirotkový a říkám, Zdeni, prosím tě, stala se mi taková, ale hele, opravdu nikomu ani muk. Říkám, no to vyčene, Martine, zamyky, zahoď klíč. Za půl hodiny bočanka. Nazdar, Marťo, ty vole, prej si zroztrh prdel.